Ahoj, vítejte na knižním banketu. Tohle je moje video za duben, měsíční shrnutí, tak jak jsem si na tento rok nastavila svůj plán, řekněme. I když ho samozřejmě natáčím úplně poslední den měsíce dubna. No dobře, tak jsem chtěla dočíst ještě jednu knížku, abych vám měla tady taky o čem říct. A jak když jsem před tím zhruba měsícem a půl připravovala to předchozí video, já jsem vlastně nevěděla, o čem to dnešní bude a říkala jsem si, dáme tomu nějaké téma. A vůbec mi v tu chvíli nedošlo, že ono se to téma nabízí tak nějak samo. A to téma je vlastně takové spojení dvou úžasných věcí, a to je Comic Con a Magnesia Litera. Jo, říkáte si, co mají tyhle ty dvě věci společného. Takže to vezmu hezky po pořadě. Bude to takové i moje možná shrnutí toho, co jsem vlastně dělala na Comic Conu. Úplně původně jsem dostala nabídku od kolegy bývalého z městské knihovny v Praze, Míly Lince. Ahoj Mílo. Abych pomáhala jako spoluorganizátor Bookline na Comic Conu. A původní plán byl ten, že jako městská knihovna v Praze budeme zajišťovat páteční program. Nakonec tam nastaly nějaké změny a dostali jsme i sobotní program, takže se mi k tomu všemu ještě navíc přidalo moderování hnedka dvou besed, za což jsem strašně vděčná, protože to byla úžasná příležitost. A zároveň i jsem si potřebovala udělat přípravu, takže jsem odložila některé rozečtené věci a pustila se do úplně nových a právě o těch vám tady teď chci vykládat. Ale zároveň, abychom se dostali i k té Magnesii Litere, část toho sobotního programu byla tvořena autory, kteří byli tento rok nominováni na Literu za fantastiku, což byla tedy Míša Merglová, Pavel Bareš a Jan Kozák. A besedu s těmito třemi úžasnými lidmi jsem samozřejmě taky absolvovala, ale tedy v roli diváka. A sama za sebe jsem si chtěla a potřebovala načíst nějaké věci a naposlouchat audioknihy autorů, se kterými jsem já vedla besedy. A díky tomu jsem se dostala ke knihám Sivá krev od Marie Domské. Tam měla besedu v sobotu hnedka od 10 ve společnosti Velmi Karlečkové, která se stala kmotrou její aktuální knihy Krab. Ale já jsem si právě přečetla její první knihu, což je Sivá krev, abych věděla, jak píše, o čem píše, a měla jsem vůbec nějaká taková témata k hovoru. Aktuálně od Velmi jsem nic nečetla, protože Mycelium alespoň částečně znám a přiznám se, že ty poslední díly mi poněkud utekly. Že jsem to zkoušela poslouchat jako audioknihy, ale asi si to budu muset dát nějak pohromadě, protože je ten svět velmi rozsáhlý a ztratila jsem nit. Takže jo, je to nevýhoda těch dlouhých sérií. Zpátky k Marie Domské. Sivá krev je její první vydaná kniha. Není to tedy asi úplně první napsaná, nebo jak bych to řekla, protože technicky těch knih poslala vydavatelům zároveň víc, ale ten Krat bude vycházet delší dobu, takže asi i proto se vydavatel rozhodl nejdřív se tedy pustit do Sivé krve. Sivá krev je příběh o elfech. Jo. A máme tady klasické elfy, takové ty lesní, co pobíhají nahoře. A potom jsou tady ti siví, kteří bydlí v podzemí. A ti jsou ovládáni zlou bohyní dědovatou hadicovitou. A jeden z nich, je to shodou okolností sivý princ, se rozhodne, že nějakým způsobem se podívá, co je na zemském povrchu, a rozhodne se vzepřít této bohyni. Příběh mě zaujal, je tam strašná spousta motivů a pro mě hrozně zajímavé bylo sledovat to, jakým způsobem si autorka hraje s časovými rovinami, protože část je vyprávěna i formou, část R formou, jsou tam jiné časové linky, přesto víte, že se jedná o stejné osoby, a jakým způsobem si to potom celé sedne dohromady, mě bavilo. Ale celkově ta kniha ve mně nezanechala něco, co si ponesu dlouho dál. Příběh to byl zajímavý, čtivý, nic proti tomu. Ale prostě nestane se tomu jiný oblíbenější knihu ever. Tak. A jdeme dál. Druhá beseda, na kterou jsem se připravovala, ta proběhla na Comic Conu taky v sobotu, ale někdy odpoledne asi od 5, byla o psaní a paření, a to s Šigorem Birdmanem a Jindrou Skeldalem. Můžete ho znát možná i jako Rohlík, ale opravdu se jmenuje Skeldal. Je to teď aktuálně jeho jméno, které má napsané v občance. Ale jeho knížky mají na obálce pořád ještě jméno Rohlík. A na tuto besedu jsem se připravovala tím, že jsem poslouchala audioknihy, protože oba tito pánové mají svodně ty audioknihy vydané. A od Šigora je to stará béčková legenda, což je věc, která by se dala zařadit okrajově do české akční fantastiky.
a u Jindřicha jsou to tedy brány z Keldolu, jasně, což byla počítačová hra, která ho proslavila a on potom z toho světa napsal knihy a ty knihy si sám postupně převádí, načítá do audioknih. Takže jsem si vlastně pustila první díl od knihy jednoho z pánů a první díl série druhého. Starou béčkovou legendu vydává Mystery Press, čímž děkuji za recenzní audioknihu, audiokniha vyšla u Audiotéky a načetl ji Ondřej Novák. Musím říct, že tenhle ten kluk se v audioknihách hodně zlepšuje a zrovna ta béčková legenda mu dost sedla. Nějakým způsobem mi připadá, že už se vžívá víc do těch postav, které vlastně představuje. Umí takovým tím lehkým způsobem přizpůsobovat ten hlas konkrétní postavě. I když v mém případě já jsem si audioknihu zrychlovala, ale přiznám se, já to dělám poslední dobou víceméně u všeho. A zatímco ještě třeba před rokem bych vám řekla, že to je mínus té audioknihy, tak já za ten poslední rok jsem si uvědomila, že to není chyba knih, ale že to je nějaké moje osobní nastavení. A jo, pořád mě štve, že mi zrychlování audioknih vlastně kazí tu hudbu mezi tím a stírají se určité třeba niance, které ten herec se do toho snaží dát. Ale je to prostě něco, co dělá můj mozek. A já, aby mě ta kniha bavila, tak musí být v určitém tempu. Určité tempo mluvy, které já prostě sama mluvím rychle, takže chci, aby mě kniha, kterou čtu, nebo v tomto případě poslouchám, aby mě nezdržovala, když to tak blbě řeknu. Takže z toho důvodu si zrychluji. No a stará béčková legenda, to je prostě myšmaš všeho možného. Jak jsem řekla, pravděpodobně se vám bude líbit, pokud hledáte akční fantastiku, tak tohle určitě byste neměli minout, protože to je takový možná místy až překombinovaný mix různých světů fantastických, je v tom mytologie, jsou v tom prostě noirové detektivky, gangsterky s mafiány a pokusy na lidech, démonické věci, všechno smontované dohromady a ono to překvapivě funguje. Ten první díl opravdu místy působí až překombinovaným dojmem, nicméně jakmile si na ten svět zvyknete, tak ona béčková legenda má aktuálně i druhý díl, což je brutální béčkový masakr. A ten je dle hodnocení možná o něco ještě lepší. Ale každopádně jemu samozřejmě přijdete na chuť teprve v okamžiku, kdy pochopíte svět z té béčkové legendy. Za mě to rozhodně nebyl ztracený čas a já určitě hodlám v tomhletom pokračovat. Mám ten brutální béčkový masakr už rozposlouchaný, jenom jsem to prostě nestihla do konce měsíce. Takže z toho důvodu chci vám určitě doporučit tu béčkovou legendu jako první díl. Když vás to chytne, dvojka je údajně lepší, takže necháme se překvapit. No a druhou knihou je Legenda o Rovenu, což je úvodní díl čtyřdílné ságy o Skeldalu. Z pera Jindry Rohlíka, dnes tady Skeldala. Načetl Jindřich Rohlík, vydal Jindřich Rohlík. Ano, dělá si to sám. A dokonce ten první díl byl před časem dostupný zdarma na Audiolibrixu, myslím. Nejsem si jistá, jestli ho tam najdete takhle pořád, každopádně určitě je v té kategorii nejprodávanějších audioknih fantastiky právě z toho důvodu, že byl dostupný zdarma. Jedná se o příběh, který neúplně přesně vychází z jeho videohry, ale nějakým způsobem samozřejmě využívá ten svět, herní prvky a navazuje to na sebe. Takže pro mě bylo celkem zajímavé sledovat i to budování těch postav. Třeba pokud jste četli nějaké lit RPG, tak tušíte, jakým způsobem funguje budování postav. Prostě snažíte se jim dát určité atributy. A v tomhle místě to taky tak funguje. Každá ta postava má poměrně jasně vyhraněnou svoji nějakou schopnost a svůj účel v tom daném příběhu. Zároveň se autor snažil o určitou míru humoru, která možná neúplně každému sedne. Snažil se, aby to vyznělo s lehkostí, čemuž vlastně on sám, protože ví, jak to napsal, tak se tomu snažil i napomáhat tím, jakým způsobem to přečetl. A do toho je vlastně i možná kvůli tomu, že jedna z postav je herec, respektive šéf hereckého souboru, tak celá ta kniha je poskládaná v podstatě trochu jako divadelní scénář. Jsou tam fajnové scény, rozhodně pokud třeba máte rádi Terryho Pratchetta, tak tohle nemá až tak vysokou úroveň, ale určitá snaha tam vidět je.
Já sama jsem na další díly zvědavá a i když ty knihy mám a technicky jsem je nečetla, tak pro mě ta audiokniha osobně je celkem příjemný způsob, jak se k tomu příběhu vlastně dostat. Co pro mě bylo trošku zvláštní, netypický a vlastně jako nevím, jestli to je umělecký záměr nebo v uvozovkách chyba, je to, že v té zvukové stopě jsou slyšet otáčení stránek. A ono by to bylo fajn vlastně to tam nechat jako takovou tu dělící pseudoznělku mezi určitými částmi, prostě otáčíme list. Ale přijde mi, že to možná úplně záměr nebyl a že se jim to jenom nepovedlo vyčistit, tak to tam prostě nechali a udělali z toho ten umělecký záměr. Netuším, nicméně bylo by prostě fajn, měníme obraz, otočení listu, jedeme dál, nevím. Tady bohužel to otáčení listu je tak nějak trošku mimo. Jo, a taky jsem zrychlovala, ale... Aha, nebudu se k tomu už vracet, prostě ano, všechno musí být aspoň o čtvrtinu až třetinu rychlejší v mém případě. To byl Comic Con. A na tom Comic Conu tedy proběhla beseda trojice mladých, nadějných, úžasných osobností, tedy Míši Merglové, Pavla Bareše a... Ano, Jana A. Kozáka. A v tu chvíli, a ještě vlastně v těch následujících 14 dnech, než proběhlo to vyhlášení Magnesia Litteri, tak já jsem tak nějak podvědomě si říkala, já bych tu Litteru strašně přála Míše, ale myslím si, že ji dostane Pavel. No a nakonec tedy Litteru získala Sága o Lundirovi, což byla jediná kniha, kterou jsem v tu chvíli nevlastnila, takže Ságu o Lundirovi tu jsem si kupovala vlastně asi druhý den po vyhlášení výsledku Magnesia Litteri. Takže na tu se podíváme někdy příště. A na Comic Conu jsem si koupila knihu Prázdnota. Tu jsem si nechala od Míši podepsat, takže do té se taky určitě chci výhledově pustit, protože upřímně, když už jsme u toho, pokud jsou všechny tyhle ty tři knihy tak dobré, jako kniha Pavla Bareše, která nezískala Magnesia Litteru, tak wow. Jedinou knihu Pavla, což je tedy Lenochod Jimmy a jeho backup band, tak tu nemám koupenou takhle fyzicky, mám ji jako e-knihu. Opravdu jsem si koupila na Palm knihách e-knihu. A nemám ji ani jako audioknihu a důvod je ten, že mě ta audiokniha podle nahrávky nezaujala, spíš vlastně zklamala a trochu jsem se bála, aby mi to ten hudební zážitek, nějaký nevhodný přednes neskazil. No a je možná trochu paradoxní, že právě audioknihu Lenochoda Jimmyho načetl ten stejný Ondřej Novák, který načetl Béčkovou legendu. Přesto je to prostě o tom interpretovi, je to o režii, o nevím, jak to vzít, pojmout, ale prostě tomuto interpretovi zjevně Béčková legenda sedla, ale v Lenochodovi, alespoň v poskytnuté ukázce, se mi nelíbil. Takže můžeme hodnotit knihu samotnou, čtenou, dneska dočtenou, takže to mám úplně za čerstva. Já jsem si strašně dlouho říkala, proč je ta kniha zařazená v fantastice. To, že jsou tam zombíci, to jsem se tak nějak jako dozvěděla už předem, ale faktem je, že v té knize jako takové se vlastně prvky fantastiky objevují až za polovinou té knihy. Jasně, Pavel je velmi proslulý v tom, že si nechává takové ty střípky, které potom můžete sbírat a opravdu tyhle ty detaily má hodně promyšlené. Takže když si na to dáte pozor, tak to tam najdete, nicméně výraz zombíci jako takový se objevuje až zhruba v nějakých 60% toho příběhu. Jedná se o příběh kapely, která fungovala před 15 lety a nějakým způsobem došlo k tomu, že se teda na velkém festiáku rozpadly a jeden z těchto těch lidí teďka přijíždí za těma už třicátníkama a chce tu kapelu kvůli tomu festiáku o 15 let později dát znova dohromady a ty lidi jsou různým způsobem na sebe naštvaný a vy vlastně jako objevujete proč a nějakým způsobem najednou se ukáže, že v té skupině někdo chybí. A zase objevujete, o co tam šlo, proč k tomu došlo, co se stalo tehdy před těmi 15 lety na tom festivalu. Ty lidi za tu dobu, samozřejmě každý žije svůj život, nejsou nějakým způsobem v kontaktu. Tohleto objevování mě hodně bavilo. Navíc ta kniha pracuje s velmi krátkými kapitolami, což víceméně vás jako nutí číst pořád dál, řeknete si ještě jednu kapitolu, pak zjistíte, že ona má dvě stránky. Strašně rychle mi to uteklo. Za což jsem ráda, protože to je v mém případě jedna z mála knih, kterým zase po delší době dávám pětihvězdičkové hodnocení. Byť to není úplně jako 100%. Já mám vůči Pavlovu psaní jednu výhradu. Jednu. A
v této knize tady bych objevila ještě jednu takovou drobnost, ale to je opravdu jako detail. Ta drobnost, ta se týká toho, že určitá slova jsou velmi výrazná a když je nadužíváte, tak si toho prostě čtenář všimne. No a v tomhle případě je slovo tsunami. Ono, co je tsunami, že jo? Jednou to bylo tsunami z bláta, podruhé to bylo tsunami, teďka nevím, z lidských těl, nebo nějaký déšť na proběhl, to je celkem jedno. Jenže to slovo je hodně silné. Když použijete jednou na začátku, jednou na konci, OK, asi si toho nikdo nevšimne, protože mezi tím čtením máte minimálně několik hodin, spíš dnů odluku. Jenomže v tomto konkrétním případě se slovo tsunami objevuje asi tak jako ve dvou kapitulách po sobě, takže to byla jako hodně silná věc. Ale jak říkám, to je prkotina. Věc, která mě osobně jako čtenáři, a zase by mi to vypadlo, kdybych tu knihu poslouchala, tam bych si toho neměla jak všimnout, že jo? Ale mě jako čtenáři nevyhovuje způsob, jakým Pavel používá sloveso být v, řekněme, v nespisovné češtině. Čeština používá takové to jo, jsi někde. A jsi je spisovné, je to v pořádku, je to správně. Jenomže pokud někde seš, tak tam prostě seš a nejseš. A je to taková ta drobnost, která mě osobně ale strašně dráždí a já mám pocit, že už jsme to i s Pavlem kdysi dávno řešili. Už nevím, on mi ten důvod i vysvětloval, proč to takhle používá a očividně se zase jedná jenom o nějakou jako moji smyšlenou věc, nějaký výstřelek. Nicméně, pokud mluvíme nespisovně, tak prostě někde seš, tak tam buď a nedávej tam to. Takže tak, jinak Lenochod Jimmy za mě perfektní. Znázornění bitvy, kdy fyzicky prostě jsou proti sobě na festiáku dvě stage, kde se přeřvávají hudebníci a oni ty hudební motivy vám vplouvají vlastně do reálného, do fyzického světa a způsobují poškození, taky pomalu jak z nějaký videohry. Strašně mě to bavilo, fakt tuhle tu část, poslední čtvrtinu knihy, tu jsem zhotla na jeden zátah doslova. A za sebe jako si odnáším velmi pozitivní výsledek čtecího maratonu, možná bych řekla. No, takže to je Magnesia Litera. Pavel to nezískal, ale já jsem se díky tomu dokopala k tomu, že jsem si přečetla moji aktuálně nejoblíbenější knihu od Pavla Bareše. Tak, a proč tady mám tyhle ty ostatní knížky? No, to jsou moje úlovky ještě z Comic Conu. Tady Kosti, pasti, slepice, taktéž mystery. Tak tu jsem nějakým způsobem si chtěla koupit. A už jsem se na ní dívala, když jsem ji viděla mezi novinkami na nějakých webovkách, kterého si knihkupectví, to je celkem jedno. A potom jsem se dozvěděla, že ji překládal Igor Bertman. Akorát si myslím, že on je právě tady uvedený pod svým, ano, tady je uvedený pod svým civilním jménem. Takže sice byste to na první pohled nepoznali, nicméně, ano, překladatel je ten člověk, který programoval Vietcong, prostě super souhra okolností. A potom tady mám druhou knížku, což je věc, o které vím úplný houby, jenom to, že Gnome psal na svém Instagramu, že tahle knížce končí práva, takže ji musí přestat prodávat. Takže jsem víceméně na poslední chvíli, když jsem viděla její výtisk, tak jsem ho ulovila a mám ho tady. No a tyhle dvě knihy poslední, s těmi jsem na Comic Con už přijela. Ty jsem si tam vezla vyloženě z toho důvodu, že Michal Sirotek byl na místě. Knihu jsem si kupovala, myslím, že v září na Světě knihy v Plzni. A takže tu mám podepsanou od Michala, ačkoliv on tam v tu chvíli představoval svoji novější knihu, tohle to vyšlo u Golden Dogu a je to vlastně cyberpunk možná. A to, co tam představoval teď, tak je klasicky fantastika vydaná u Albatros Media. A poslední knížka v hromádce, Mikoláš Tuček, což je člověk, kterýmu jsem vlastně jako vděčná za to, že nemohl moderovat besedu s Šigorem a Jindrou, takže se dostala na mě, byť to bylo jenom na maličký stage, tamhle na Bookline. Tak Mikuláše Tučka už delší dobu sleduju na taky těch Instagramech a podobně, takže vypadal celkem překvapeně, když jsem za ním přišla s knížkou, jak kdyby nikdo další takovou věc neudělal. Takže i tuhle mám podepsanou a tím uzavírám kapitolu s názvem Comic Con letošní. No a co se týče Magnesie Litery, tak tam tu ještě neodkládám, protože
knihu Míši Merglové, tu si akutně potřebuji přečíst a ságu o Lunderovi dost pravděpodobně taky. Doufám, že to zvládnu ještě během letošního roku. A tím se tak nějak plynulo dostáváme k tématům na další moje videa. Jak jsem říkala na začátku, já jsem odsunula některé rozečtené věci z důvodu právě příprav na Comic Con, takže bych květen chtěla zasvětit dočítání rozečtených věcí. Další téma, které tam mám rozmyšlené, tak jsou komiksy, konkrétně manga. A potom se mi taky za poslední dobu sešlo několik knížek s, řekněme, feministickou, ženskou a takovou další příbuznou tematikou, kam bych možná i výhledově ráda zařadila tu Míšinu knihu. Takže uvidíme, jak to vyjde. Já děkuju za vaši přízeň knižnímu banketu. Nezapomeňte to podpořit, takže zmačknete like a odběr, pokud jste to ještě neudělali. Budu se na vás těšit u dalšího videa zase za měsíc. Doufejme, že trochu méně než měsíc, abych to tentokrát stihla tak nějak v limitu. Budu něco dočítat, takže příští video bude takový myšmaš všeho. Díky, mějte se krásně, užívejte volné dny, jaro a tak vůbec a u dalšího videa. Ahoj!